15 letech ho srazil nepozorný řidič a on skončil na vozíku. Dnes je dvojnásobným mistrem světa v polovičním Ironmanu, několikanásobným mistrem republiky na handbajku a také prvním Čechem, který zvládl na sledži nejnáročnější běžecký závod planety. Jan Tománek je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec záč. Vy o sobě říkáte, že rád posouváte svůj práh normálnosti. Když si dáme dle sebe všechny ty věci, které jste dokázal, tak to vlastně znamená, že nejste moc normální. No, asi ne. U mě skutečně jako posouvání Prahu normálnosti je takovou přirozeností, protože úplně na řad začátku jsme zmínili, že se stal úraz, nešťastná událost. První takovou challenge v mém životě bylo vůbec dokázat se zase po tom úraze, po tom získaném handicapu, naučit se postarat sám o sebe. Mm -hmm. Postupem času, protože jsem sportovec tělem i duší, najednou jsem se necítil po tom úrazu kompletní a sport mi strašně chyběl. Začal jsem sportovat, v první fázi to byl takový obrovský psychorelax, no a postupem času, tím, že jsem sportovec, tam začaly být ty sportovní ambice a vlastně s každým závodem a s každou novou výzvou jsem posouval jak jste zmiňoval svůj práh normálnosti. Chápu, rozšířil jste ho jako neuvěřitelně z mého pohledu. A chápu to správně, že vy jste teda jako od určitého jako věku, když jste vlastně se o sebe dokázal potom postarat, potom úrazu a tak dále, tak jste jako zjišťoval, že vlastně jako na co sáhnete, to vám docela jde <laughs> sportovně. Ne, no, no, tak to aspoň vypadá. Tak vypadá, ale, ale je zatím tak. samozřejmě dlouhá cesta. Úra jsem měl v 15 letech, hmm. Pak to bylo prostě moment, že člověk hledá sám sebe. Najednou v 15 letech nastoupil jsem v té době na novou školu, užíval hmm. jsem si přízně spolužaček, nový školy. Všechno, do toho puberta. Do toho puberta bouřlivý období, ale všechno jako šlo krásně. A pak najednou přišel ten osudný okamžik, hmm. kdy najednou člověk ztratí půlku těla a najednou se dostává na úroveň tříletého dítěte. Hmm. Ne samozřejmě z pohledu myšlení a yes, té mentality, yes. ale z pohledu toho starání se sám o sebe. Což samozřejmě tím, že jsem prošel nějakýma rehabilitačníma centrama, naučil jsem se starat sám o sebe, vnímat svůj handicap, přestal mi překážet. No a samozřejmě, abych byl kompletním sportovcem, tak jsem se potřeboval, nebo člověkem, tak jsem se potřeboval vrátit zpátky k tomu sportu. A najednou jsem zjistil, že když jsem se poprvé svezl na handbajku, hmm. tak ten pocit, ten vítr ve vlasech, ta krásná dřina, bylo to úplně stejný jako před úrazem. No a začal jsem na sobě trošelinku pracovat, no a systematicky jsem rostl a rostl, až se ze mě stal dvojnásobný mistr světa právě v polovičním Ironmanu. Potřebujete, jako evidentně máte něco v sobě, máte v sobě jako něco, co vás žene dál a je to motor, který jako můžeme nazvat prostě něco, co vás nutí prostě se účastnit závodů a případně je vyhrávat a tak dále. A nebo ten motor je vlastně i čistě psychický. To znamená, že vlastně to všechno potřebujete proto, abyste byl psychicky v pořádku. Já si myslím, že je to od každého něco. Samozřejmě, ta touha posouvat ty limity, je v tom srdci každého sportovce, je v tom mém srdci. A současně díky sportu jsem kompletním člověkem. Takže je to tak i tak. Hmm. Um. Když, se, když si vedle sebe dáme dvě, dvě fotografie, tak si můžeme taky říct, že vy jste nezůstal jenom u polovičního Ironmana, ale v poslední době se soustředíte i na kompletní trať triatlonovou, což teda, bychom si to dali do jaksi skutečných čísel, tak to je 3,8 km plavání, 180 km na kole a maraton. To, co by mě u vás zajímalo, je ten rozdíl mezi během a jízdou na kole. Tak když se podíváme vlastně na ty fotky, tak toto je handbike, vlastně cyklistika. Takže to je, to je, to je jízda to je na cyklistika. kole ve vašem podání. Přesně Přesně jasně. Jízda na kole, i vlastně handbikeu říkám běžně kolo. E, co je zásadním rozdílem? E, oproti normálnímu kolu ty rozdíly jsou značné. Mám tři kola, e, na kole ležím, nesedím, ale co je strašně důležitý, kliky, schodné, jako na normálním mm -hmm. silničním kole, řetěz, Schodný jako na kole a samozřejmě řazení. Pokud se podíváme na běžeckou formuli, tak tam dochází vlastně k... Příjú... No, pardon, to je další věc. To se jmenuje běžecká formula. Běžecká formule, ano. Běžecká formule, a je to jeden vlastně z nejstarších sportů pro tělesně handicapovaných. Mm -hmm. Běžecká formule vychází z klasického invalidního vozíku, na kterým sedím, a vlastně zásadně rozdíl mezi handbikem a běžeskou formulí je ve způsobu pohonu. Na henbajku. gripy, kliky, řetěz, přeázovačka, kolo. Jasně. Zatímco na běžecké formuli vidíte, že je tam ta hnací obrůč. Podobně... To jako, je vlastně tohle. Přesně tak. Podobně jako na mém běžném, mm -hmm. běžném vozíku. Mm -hmm. A pokud se dá říct, že na vozíku chodím, tak můj běh vypadá takhle nějak. Co z toho je větší řehole? <laughs> Já si myslím, že každou disciplínu na začátku miluju a když ji dokončuji, tak ji úplně stejně nenávidím. Jo, jo, tak jako ale... tu disciplínu v každém tom jednotlivém závodu. Je, je to tak. A pokud se týče, nebo pokud se bavíme o tréninku nebo vlastně náročnosti toho závodu na ironmenský distanci, tak si myslím, že asi nejnáročnější je pro mě ta cyklistika. Byť jsem z cyklistiky vzešel, tak přece jenom porce 180 km, kde se časově pohybujeme mezi 6 až 8 hodinama, je přece jenom něco, co člověk úplně běžně nezažívá a to je asi ta největší dřina.